zhodnotil to utkání, zdálo se, že Sparta opravdu přehrál po všech stránkách. Tak přehrála, no, jsme chtěli hrát úplně jiný fotbal než poháru, ale bohužel to zase jsme se asi nějak, nevím, jestli prostě já tomu nerozumím, prostě jsme nehráli to, co jsme měli hrát a dostali jsme úplně zbytečný gol, který nás asi položil a prostě Sparta je asi, nebo ne asi, ale je velký tým a prostě umí si tady ty výsledky pohlídat. Lišili se ty zápasy nějak, ten středeční a tenhle? Tak lišili se v tom, že v tom poháru jsme dostali 3 góly během asi 6 minut nebo tak, ale dneska jsme dostali první gól do poločasu a pak jsme si něco řekli, že zkusíme na něj prostě vlítnout druhý poločas nebo zkusíme dát góla, ale bohužel prostě myslím, že jsme to třeba kopili do autu, tak nám z toho dají góla a pak už je to těžký, no, když Sparta vede 2-0, s tím něco udělat. Musel se možná i trošku víc jakoby, přímo z tvého osobního pohledu, protože si Sparta hrála jinak, jestli ten zápas byl jiný, jestli víc tě podporovali spoluhráči vepředu. Tak dneska to bylo určitě lepší než v tom poháru, ale prostě ta Sparta to má to dobře poskládaný, jsou v laufu a prostě porazili nás, takže asi si jdou za tím titulem a my jsme to prostě nezvládli, takže asi na ten titul asi nemáme. Jak se s tou vedete?